tak na to chodí s těma dramama. Zatím jsem měla 300 lidí a to jsme se ani nehrtili, to jsem byl jenom celý jenom na Discordu. A to kdybych si to dal do názvu, tak bych tady měl podle mě ještě 500 souhojíš. A mě legit v poslední době napsal tak 10 lidí, že chce u mě unban. A jejich poslední zprávy buď byl spam, anebo mě nadávali, že jsou skurvený vyjebanej typ. Nebo prostě mě nadávali. Ale chcou unban. Čavatí si. Oh, nice. Nahárejte se, dík. Ohol si obočí, protože Čin napsal jedničku. Virálně obočí bych se oholil tak za 200 sabů. Nebudu hát. Jako je docela daleko, ale tak co už. Ale tak to mě moc dát daleko nedá, vole. Jsem čekal, že se dostanu dál. Kamo, nechte toho do píče, nebo jen někoho zabanuj, to už kurva. Moderátoři píče taky. Počkej, ho zabíjel henchman? Aha, že tady fajtí vole s nějakým prohráčem. Tak nic. Wow, klidu. Aha! Kdo po mě střílí? Jo, aha, tady. Ne! Čo, to je na mě? Aha, počkej, to není launchpad. Samozřejmě klasicky, že jo, jak jinak. Super, pičo. Můžu na henchmeny, vole. Kamo, jebe ti? Let's go, insane clutch. Kde je někdo? Tamhle. Oh, ne! Aha, okej. Okay. Kam ono můžu nastavit komandu? Command na watch time, protože nemám to. Protože nemám toho bota. Ježiš, tohle bude těžký. Come on za seba. Až budu tohle tryhardera, už to pokaz. Oh my my holy shit, díky moc za 8 měsíců, insane. Co tak vím, tak jsi druhej, co má největší sub tady. Můj kámoš má 9 měsíců a ty máš 8. Takže gratuluju, Majmi, díky moc, díky moc. Díky, taky se stáváš sponzorem tohle streamu samozřejmě. Kde je ten loot? Tady. Dám resub, tak to bych viděla se na unmod. I přesto, že jsem napsal, že už nic nebudeš mít mod. Kamo, pro...
proč mačkám CTRL? Proč mačkám CTRL? Nahoru. Díky. What the fuck? What? Holy shit. Měl takový štěstí, že ten týpek je retard. Kamo, já jsem si říkal, že to nemůže být henchman. Já jsem si ležit říkal, že to nemůže být henchman, protože jsem viděl, že má posranej vrap. On je usluší. Ježiš. Jebe ti? Ty máš jako kolik hápek? Konečně, kámo. Holy shit, to trvalo jak dlouho, to píči? Vím, že tam je pumpa, nechci. Nejsem slepý, nemusíte mi to psát. Nejde mi týpek s tou hevenou dozad? Tak náhodou. Co ti jebe, kámo? Kolik jako jim tady všem nechám hápek. To je ten týpek, co mě snipnul. Já vím, že to je pumpa, ty kokos skurvenej. Říkám, že ji nechci. To je lečit dodo, to je lečit dodo. To je lečit dodo, kámo. Dobrý hrák. Violet vole po obrně, takže to není dodo. To je dodovonový, to je totální dodovonový, to je totální dodovonový, total, ale total, kámo. Já si na ním hodím péro každý den, vole. Nice, kámo, si dodovonový, mě nezajímáš! Posranej kriple, vole. Lidi, většího dodovanobího jsem nikdy neviděl, kámo. To je jeden. Teda není jeden. Ano, tahle zbraň ale rozhodně není OP, rozhodně by měla být ve hře. Dle mého.
On je někde zakempenej. Bude, já vím, že je v grotu. Jako mně to je jasný, ale já prostě teď se tam za prvý nedostanu. A nevím, jak tam jsou ty uličky, že jo? Takže jako možná nebude mít zónu. Já nevím, jak to je. Jakoby hlavně doufám, že hraju na vin, ty vole, Vaško, hraju na vin. 10 vinů za den, takzvaně jdu. Jdu si proto. Hype KD, je tak. Kamu neříkej mě, že bude takový laker a že tam má zónu všude. Počkej, jak to je? Tady někde pode mnou, když tady slítne, tak tady někde pode mnou je... Já nevím kam, jak to je v tom grotu. Na ten vítr, co s tím vítrem? Kamu, já nepoletím dolů, chápeš? Já ho nebudu teďka už hledat. Jako jenom doufám, že tam nemá 40... Co může reálně mít? Může mít... Do píči. On tam může mít tři bandáže mety ze sejfu. Jsem asi prohrál, no, nevadí. No, on tam má tři bandáže mety. Má zónu v grotu. Ale on je tady někde. Tady, když slítneš, tak tady máš to. Kam tady nemůže mít zónu. Potom koukni replay. Tak jako, na co? Já vím, že je někde v grotu, tak jako proč se mám dívat na replay? Mně je to jasný, že jo? Já vím, že je v grotu. Já se nemusím koukat na replay. Mám 5 bandáží, kámo. Čete nemůže být pode mnou. Já jsem pod sebou nikoho neměl, dokud začal jsem stavit takhle nahoru, až tady ten vír nebyl v zóně. Takže on nemůže být pode mnou. A kdyby byl pode mnou, tak není hloupý a podkopá mě to. Ok, let's go. Viděl jsem video od Halina. Ok, tohle je intense. Jako je možný, že je třeba někde buglej tamhle, že jo, v agenci. A čuluje si tam. Nebo je ve slurpy. Je to možný. Je pod tebou, jinak by umřel. Kámo, nemůže být pode mnou, chápeš, já jsem se pod sebe tisíckrát díval. On se už jinak by se nemohl dostat nahoru. Ok, tak schválně. Já jsem dead. On má ryby. On má bandážomet. On má bandážomet, já ho slyšel. To ti jebe. Kdo to byl? Ukáž. To už nespektím, ne? To už nevyspektím. Nevadí, no, je to profesionální hráč. Kdo tomu prvnímu vinu k jeho publiku. Díky, že jste dokoukali tohle, budu jsem, budu moc rád, že se like, odběr a zatím čus.